Zdar lidi, já jsem Aleš, vítám vás u dnešního videa, ve kterém budeme řešit takovou jednu ze základních věcí, kterou často omílám, ale rozhodl jsem se vám to ještě jednou říct, ještě jednou kázat a ještě jednou a s pomocí tohohle videa motivovat k zařazení k těchto těch nejjednodušších a nejzákladnějších intenzifikačních technik. Správně, intenzifikační techniky jsou to prostě takový nějaký kvalitní, vylepšený, vytuněný high-tech série, kde děláme malinko něco jiného než klasicky dej 3 série po 8 opakováních ve stejném tempu, téměř k selhání. Budou to teda například vynucený série, se sparingem série, multisérie, gigantický sety, schazovací série a super série. Tyhle ty poslední dvě, krom dalších, nevyjmenoval jsem všechny, si ukážeme v dnešním videu, vysvětlíme si, jak je lehce zařadit a hlavně bych vám taky chtěl říct, proč tyhle ty věci zařadit. Společně s klientama se snažíme poznat jejich tělo, snažím se je naučit makat, ale zároveň to nijak nepřehánět, protože v takovým středním přístupu je klíč. Jsou teda lidi, kteří prostě by nejradši seděli doma a mysleli si, že když jim dám nějaký jídelníček nebo obyčejný trénink, že to prostě poroste samo. Další lidi zase prostě by nejradši trénovali každý den a mysleli si, že to taky zvládnou regenerovat. Jak jsem řekl, klíč bohužel je v tom, že to nesmíme přehánět. Pravděpodobně většina z vás není na zakázaných anabolických nějakých látkách, které urychlují regeneraci, a proto teda se musíme malinko víc snažit rozložit plán, plánovat to nějak dopředu a postupně přetěžovat naše tělo. Trénink nás zároveň musí bavit a musíme umět improvizovat, protože potřebujeme dohánět slabiny, chceme využít ty slabší dny, kdy není taková motivace k něčemu novému a prostě dodat tomu nějakou jiskru tomu tréninku. Tohle jsou takový ty základní body, které jsem v předchozích pár větách řekl, proč tyhle ty intenzifikace byste podle mě měli znát. To znamená, základ tréninku je úplně normální, cvičte jak chcete, mějte nějaký rozložený party, mějte nějaký rozložený série, mějte nějaký silovky nebo hypertrofii s větším počtem opakování a teda, jak budete chtít. Postupně s klientama plánuju každý týden nějaký určitý počet intenzifikačních sérií do každého tréninku, chtě nechtě. Je to taková věc, kterou prostě musíte udělat a vím, že se díky ní trošičku přetížíte, i když chcete, anebo naopak vás to uzbrzdí, když chcete to přehánět. To znamená, vždycky postupně přidávajte nějaké intenzifikační série, nedělejte to každou sérii, u každého cviku, každý trénink, protože byste to nezvládli uregenerovat a neměli byste potom kam přidat. To znamená, že takhle pro začátek začnete klidně jenom na jedné intenzifikační technice za trénink, končete někdy třeba na poslední sérii u všech cviků za ten trénink. To znamená třeba 5x, 6x, 7x něco za ten trénink. Improvizujte, zkoušejte zařadit novinky, zkoušejte zařadit nesmyslné kombinace, zkoušejte zařadit prostě cokoliv budete chtít a improvizujte, dejte si do těla, napumpujte svaly, udělejte něco jinak, zařvěte si, zakřičte si a prostě když všechno tohle to splníte, pomůže vám to vlastně vydržet, bude vás to bavit a bude to růst jako svině a přesně o to tady právě jde. Tak jo, ukážem si tady aktuální, normální, obyčejný příklad na, řekněme, na jednoručních činkách, jak vykonat nějakou takovou intenzifikační techniku, kdyby třeba například jsme si chtěli dát jednu za ten trénink. Ukážem si jako první schazovací sérii. Odcvičili jsme 3 normální série, které máte psaný v plánu, prostě téměř do selhání, normální váha, normální opakování. A teďka tu poslední vytuníme a dáme si drop set. To znamená, první série, vlastně jakoby ta čtvrtá, bude úplně normální, řekněme 8 až 10 opakování s normální váhou, jenže potom nepřijde žádná pauza, já mu okamžitě schodím, řekněme o 25% váhu a dá to do selhání. Vyždíme za sebe všechno, okamžitě, jenom po pár nádecích, nevím, mu schodím o dalších 25% a opět dá všechnu energii do selhání a tím pádem vlastně napumpoval mnohem víc sval, mnohem víc ho přetížil a prostě takhle využil naplno schazovací sérii, lehce pěkně intenzifikace a mnohem větší radost z toho tréninku. Pump bude geniální, jdem se na to podívat. Tak pojď, pěkně, 8 až 10. Easy peasy, klasická normální série, jako byste jeli čtvrtou, prostě téměř k selhání. Takže to je přibližně 6 opakování, 7, 8, 9 a teď si pěkně zatni. Zatni, super a pomalu to dej nahoru. Tak, byl blízko selhání, máknul si. Normálně by končil, jenže teď se mu to lehce stáhnul, o 3 závaží a pokračujeme. Jeď pěkně, technika se může malinko horšit, ale stále se snažíme zapojovat triceps. A teďka už k selhání. Takže teď přijde na řadu řev, teď přijde na řadu bolest. Přijde sarkoplazmová únava svalů, metabolické přetížení. Bude to bolet, ale ty neskončíš. Ty budeš makat dál. Stejně jako Robert. Dělej! Ještě! Pojď!
Pojď! To je ono, ještě 4! Raz! Dva! Pojď! Pojď! Vidíte? To je ono! Dělej! Dělej! Přetlač to! Dělej! Přetlač mě! Přetlač mě! A máme tady selhání. Stále nekončíme. Dejkni si dvakrát, třikrát. Dejkni si. A pojď! A jdeme znova. Do selhání! Zakončíme ten trénink přesně tak, jak máte. Víc než minule. Víc než minulý trénink. Přetížíme sval, přepumpujeme ho na skrutí. Pojď! A budeme stimulovat k růstu. Zaber! Víc! Dělej! Kontrakce! Propumpování! Pojď! Přetíž ten sval. To je ono! Dělej! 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 Ještě! Ještě! Do selhání! Do selhání ještě! Dělej! Dělej! To je ono. Takhle vypadá selhání. Takovýhle nasazení musíte mít. Ne celý trénink, ne každou sérii, ale pár sérií za trénink by mělo vypadat takhle. Yes! Každopádně opět nepřehánějte to, buďte v klidu. Schazovací série, úplně jednoduše v kostce shrnuto, nějakou sérii, kterou cvičíte s nějakou danou váhou na daný počet opakování. Potom jako další vynucený čas pod napětím uberete váhu a pokračujete, protože to váš sval zvládne, tím přetížíte sval. Můžete znovu schodit váhu, protože to váš vyčerpaný sval zvládne a tím ho přetížíte, tím zvládnete víc práce, tím dokážete lépe, efektněji a víc stimulovat pořádně pro dnešní den tyhle bicáky k dalšímu růstu. Přejdeme na druhou, nejoblíbenější, nejjednodušší, nejčastější intenzifikační sérii a to jsou prostě třeba například super série. To znamená úplně jednoduše, ukážem si praktický příklad, tentokrát na ramenou. Máme tady desítky, čtrnáctky a dvacítky. Na řadě je super série. Tentokrát teda pojedeme, nebo jel jsem, tři stejné série s dvacítkama klasický upažování ve stoje. Teďka jako čtvrtou si dáme intenzifikovanou super sérii, budou to tři série, že vlastně možná je to gigantická série a dělat jako by nic. Dám opět s dvacítkama 12 pěkně do selhání, potom si v rámci super série vezmu čtrnáctky, sednu si a dám v sedě upažování do selhání a potom si sednu a dám desítky držení do té doby, než to prostě pustím. Takže tři různý cviky v rámci intenzifikace postupně s lehčí váhou, protože jinak bych to nedal a máme to dopumpováno, ramena vám vyskočí ušima normálně ven. Vyrolujete je, jak kdybyste si rolovali steak na hovězí mlety. Jdem na to. Normální série za náma, jdeme intenzifikovat. Super série. Upažování v sedě. Poznali jste selhání, že jo? Bez pauzy. Bez kecání, držení, dovyždímání a konec. Sice jsem to točil v malinko jiný čas, než to mluvím teďka, ale jsem z toho zadechaný úplně stejně z toho pohledu. Takže viděli jste hlavně nasazení, viděli jste, že prostě jsem do toho dal všechno a to je pointa těch intenzifikačních sérií. Není to jenom, abyste přidali pár nějakých trapných opakování navíc, ale je to, abyste opravdu do toho vložili srdce, vložili jste do toho tu vaši vášeň a ten chtíč prostě zlepšit se, překonat se, máknout o kousek víc a to je přesně ta pointa intenzifikačních technik. Není to normální trénink, ale je to něco navíc, něco extra, to, co ve vás je, to extra, který si musíte v sobě najít a šáhnout si kousek hloubějc. Jak se to říká, dig deep, bitch. Přesně takhle to je. Doufám, že se vám tohle video lidi líbilo, pokud byste chtěli, prostě pošlete tam like, nezapomeňte odebírat. A pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem, tréninkovým plánem, makat společně se mnou na tréninku, na jídelníčku, na nabíračce, na hubnutí, na zlepšení disbalancí, cokoliv budete chtít. A samozřejmě podobné věci tam se vás budu snažit taky naučit. Tak aleslamka.cz/online-trenér, budu se na vás těšit, mějte se parádně a uvidíme se opět někdy u nějakého dalšího videa. Pokud byste měli zájem o nějaký další intenzifikace, připomeňte,
zapomenout ukázat v praxi, klidně to napište do komentářů. Rád splním.